No, tak stoupil jsem do toho špatně, tak jsem rád, že pak se to povedlo a dal jsem ty dva góly a trošku jsem vynahradil ten špatný začátek. První jsem dostal krásný balon do vápna, nevím teď od koho, a jenom jsem to umístil do přední pozemi a druhý tam to Barťas výborně vrátil hlavou pod sebe a já jsem tam jenom došťouch. Trošku se štěstím, ale padlo to tam. To znamená Lucie jako moje přítelkyně, takže L jako začáteční písmeno jejího jména. Přeruš to a zamávej. Já myslím, že je to paráda, chtěli jsme postoupit, dali jsme si ten cíl, takže se na to dobře připravit, no bude to sice náročný, ale jsme rádi, že jsme tam. Tak jedna věc je samozřejmě splněný cíl, že jsme chtěli postoupit, druhá věc je, už dneska samozřejmě bylo vidno, že toho máme dost, jo, to znamená ta koordinace už nebyla taká ideální, nebyla taká lehkost, jak měla být, ale zase jsme to zvládli, samozřejmě, že jsme byli dôsledný, trpezlivý celý ten zápas a v tom druhém počase jsme si potom vytvorili hodně šancí a čas těch šancí jsme proměnili. Tak jsem rád, že Filipovi se to podařilo, protože ta zátěž je pro něho vysoká, v té únavě pracuje a trošičku mu to zase pomůže dál. Vypadá, že pojďme polčas, protože samozřejmě ten třetí týden pokračujeme v té kondiční stránce, nemáme tam žádný přípravný zápas, máme až sobotu a neděli, takže si myslím, že ta únava bude. Předtím jsem samozřejmě jak s Jihlavou, tak se Sigmou jsme hrali vlastně už potom celé zápasy, ale teď je možné, že půjdeme polčas.